Takže doufám, že máte z filmu zajímavý zážitek a že se odrazí v diskuzi. Já vám zatím představím naše diskutéry. Tady je pan Martin Brabec z Masarykovy akademie a mluvčí iniciativy za bezpodmínečný příjem Tomáš Hajman. A já teda moderuji Markéta Hrbková. Leoš Válka, Galerie DOT. To by si tak existuje nějaká politická strana, která má toto ze svým programu? Pokud je ta pirátská... Myslíte, co? No, v České republice to má pirátská strana a všiml jsem si... A tuším, že se to objevilo u Zelených přes Martina Škabrahu a UF na Moravě. Komunistů si to objevilo ve volebním programu dokonce. Teďka? 13. roce? Ano, ano, teďko. Zelení to mají na celoevropské úrovni a na úrovni České republiky se o tom diskutuje. Zelení to ještě nemají, ale víš o toho. Tak a pokud je celosvětově, teda jestli se nemýlím, tak to určitě mají často strany zelené, ale teď vám neřeknu přesně, taky jsem, ale myslím si, že asi v Německu to budou mít. Hodně se to prosazuje, jak už tam zaznělo v Brazílii, senátor Suplice je velkým zastáncem a vlastně prosadil to jakoby do budoucnosti, do ústavy v Brazílii. A samozřejmě také si myslím, že ty pirátské strany ve světě, doufám, že myslím, že v tom Německu, jo. Ale přiznám si, že přesně na to jsem se nezaměřoval, na jaké politické strany ve světě to mají. Jestli kolega bude vidět víc. Je to, jak říká Martin, jsou to zelené strany, pirátské strany, levé liberální strany a občas socialistické strany, ale je to skutečně pestrá. Myslím si, že to má spíš zastánce v jednotlivcích než ve stranách v současnou chvíli. Já jsem se chtěl zeptat, teďka máme volby za měsíc, že jo, a hlavní téma je, že ze spost nějaký ministr řekl, že nejlepší je, když budou vlaky mimo špičku jezdit zadarmo. To je hlavní téma politické kampaně a ten základní příjem, o tom se skoro v médiích a na internetu, teda nemluví, pokud to není vysloveně tlačení touhle kampaní. Tak ta iniciativa, nebo ta samotná myšlenka u nás je vlastně velmi mladá, že jo? Ta vlastně přišla s touto iniciativou. My jsme napsali s kolegou takový sborník, který je asi 5 nebo 6 let starý, ale to vlastně bylo poprvé, když jsme o tom něco psali. A pokud vím, tak se tím vlastně na západě už zabývali v těch 80. letech. Ta evropská iniciativa pro základní příjem byla založena nějak v roce 86. A pak se... Měsíc před volbama. Takové pitomé téma, že budou vlaky mimo špičku zadarmo, třeba to je spíš otázka pro stranu. Jednu hodinu v noci a všechny médi. To možná bych nechala na někdo zítry, aby jsme zůstali jako u tématu. To je vlastně, proč ty politické strany, to mi připadá daleko důležitější o tom diskutovat. Politické kampani o tom příjmu, než o takové stupidity, jako že o půl noci budou jezdit vlaky zdarma. To bylo by to fajn. Bylo by hezké, kdyby o tom strany diskutovali, ale oni o tom nevědí, no. Bohužel o tom ještě nevědí, no. Spoustu stran, no. To je ta hlavní příčina. O to je taky ta iniciativa, aby šířila ty myšlenky mezi veřejností. Pan Malka? Existuje nějaká korporátní struktura nebo politický subjekt, který to má, nebo politický, třeba aktivistický, který má opravdu jako propracovanou globální strategii? A jsou to vlastně dvě otázky. Jedna otázka je, že existuje korporace, například řeknu osvícený miliardář typu Čínice nebo další, který by aktivně podporoval tenhle projekt. Jako v Čechách nebo? Celosvětově. Čechy vůbec tam musíme uvažovat. Vy jste tam viděli Werner a ten Werner je vlastně šéfem, majitelem velkého drogistického řetězce DM. Takže to je jeden z milionářů, který vlastně tuhle myšlenku silně propaguje. A mimochodem vydal knížku k tomuto tématu, která byla přeložena do slovenštiny a vyšla před rokem. A samozřejmě existuje BN, což je vlastně ten network pro celosvětové zavedení basic income. Nejdřív by to bylo evropský a dneska je to světový. Což je vlastně združení, které združuje všechny
na stránce základního příjmu na světě. Jo? Několik, jednou ročně mají setkání celosvětové. Je to teda BMIEM? Ano, BMIEM. Je ta zkrátka, jo? Kdyby někdo... Basic Income Earth Network. Ano. Basic Income Earth Network. Tyhle to bylo jen v Evropě, ale tak se to vytvořila ta světová. Existuje nějaká přesila do počtu lidí se zájmem tu problematiku, třeba právě tu Evropěm, když říkáte, že na celosvětové setkávání. No já teda vám řeknu teď přesně číslo, kolik mají členů, ale nic jenomže ono se to, je to volné sdružení, které pořádá hlavně ty konference, takže tam nejde o to, že by se někdo stal členem, ale spíš o to, že přispěje k té diskuzi na té, je to síť, není to jako organizace, která byla stála. Já jsem pochopil, že to nemá normální parametry, ale existuje jako nějaký možná nástřel, jestli se to angažují 100 000 lidí, 10 000 lidí, jestli to je iniciativa, která má vyjádřeno nějakým číslem, prostě nějaký procent toho významu. No, jestli jsme promile. Já jsem jenom chtěla říct, že to je vždycky strašně těžké. Vlastně se tebe zeptat jakoby celosvětově, kolik lidí se o to zajímá. A ten běl má jakoby docela rozsáhlou databázi různých informací na svých webových stránkách. A tam můžete najít spíše jakoby další organizace, které se tím zabývají v jednotlivých volích. Takže vytvořit se spíše takový jakoby strom. A třeba v Německu tam už více než 10 let funguje ten network za základní příjem. A tam potom, když se dostanete k těmto organizacím, tak můžete zjistit zhruba, jakou to má podporu členskou základnu v těch konkrétních zemích. Takže jakoby nikdo takhle nevystřelí celosvětově číslo. Nicméně ještě tady ta evropská iniciativa nebo iniciativa evropských občanů. Je vlastně jednou z mála iniciativ, které vychází opravdu ze spoda. A tak teď se prostě ukazuje, nebo postupně se šíří ta diskuze a vybírají se ty podpisy, což potom taky může ukázat nějaký jako měřítko toho, jaký je o zájem, jak zájem do budoucna. Žádná čísla podrobně nezpadla. Já jsem nečekával číslo, ale protože pro mě to třeba nová informace, vlastně pokud se dostávám k takhle komplexní informaci, tak chápu, že se můžu dostat těm informacím, když musím dělat, ale protože předpokládám, že už to má teda historii 86, možná historii 30 let, takže existují nějaký povědomí k řádu, je množství lidí, kteří se aktivně zasazují. Tohle problém existuje, ale tak dělá to na mě dojem i z vaší odpovědi a i z té retoriky, že se jedná spíš o vzdělávací proces, který víceméně je v nějaké začáteční fáze, která to tak působí. Asi to není tak úplně jednoduchý, co o tom vím, protože se vlastně je už určitý termín do konce roku, kdy se má sebrat nějaký milion podpisů, tuším, a to by mělo vlastně vést nějaký otázce, jestli to teda Evropská unie bude projednávat a co s tím dál, jo. Čili určitě nějaký cíl to evidentně má a kolik teda mají počko těch občanů sehnané, to bohužel nemůžu. Mně přijde, ale chtěl bych říct, že to je jakoby v počáteční fázi, protože někde je a někde nejde. Jakoby, prostě v některých... Počkám, ani přesnou čísla, ani přesnou analýzu, ani přesnou interpretaci, já už jsem chtěl pochopit aspoň zhruba, jakým přístupem rozsah, jakože teda teď ta myšlenka začíná jako víceméně prosakovat jako víc a víc, anebo jestli... Některý zemí už je to realizováno. Některý zemí, myslíte, jako... No. Tak třeba tady, jak už zasnělo, tak v Brazílii je to jakoby odstupňován, je tam plán zavést to do budoucna, to znamená pokroc. Tam bych se říká, že to je realizováno. Prosím vás, ale dáme tomu trošku jako strukturnější podobu. Tamhle pan... Omlouvám se, teda, že se má takhle smázla. Já jsem z fakulty humanitních studií, jsem sociolog. Mně připadá legrační, že jestliže se bavíme o základním příjmu, což je typické nekvantifikované
kvantifikovatelné a nekvantitativní měřítko ve svém důsledku. Takže se ta debata zvrhne na debatu o tom, kolik nás je nebo není. To je jenom na okraj. Ale dvě, tři poznámky. První poznámka je, pokud já si pamatuju, tak všechna tato úsilí byla spojená vždycky s tím, a to jsem tady postrádal, že došlo na konci 19. století k záměně zaměstnání a práce. Problém nezaměstnaných vznikl, jak víme, za Bismarcka. Protože do té doby žádné zaměstnání de facto nebylo. Byli lidé, kteří pracovali, a těch byla obrovská většina, ale zaměstnaní nebyli. Takže problém nezaměstnanosti nebo problém bez zaměstnanosti spíš byl vlastní kolika? 99% času existence lidstva. A nikomu to nevadilo, protože nedošlo k tomuhle tomu zaměnění. Tady taky. Často se zaplétá mezi sebou zaměstnání a práce. Ta práce ne zaměstnání. Práce sama o sobě je nepochybně jedním z mála zdrojů nalézání identity sebe sama. My to moc jinak neumíme, než tím, že pracujeme. Něco děláme, něco vytváříme, něco dostáváme ze sebe. Takže bez práce existovat, to jak tam mluvila ta pokladní diskusi, to je samozřejmě návyk, ale, nebo nenávyk, ale je to prostě součást existence. My dneska připravujeme na školách lidi na zaměstnání, které představuje asi tak 20% lidského času. Všechno ostatní je mimo zaměstnání. Je to vlastně volný čas nebo čas přípravy. Na to nás nikdo nepřipravuje. A cvičíme se na zaměstnání, nikoli na práci. Čili ten problém propojení toho základního nepodmíněného příjmu je podle mého názoru vždycky nutně spojen s tím, že práce bude chápaná jako práce, ne jako zaměstnání. To je obrovská změna. Tisíce zkušení. Jedna poznámka. Druhá poznámka, příští týden sedí tady v Praze a Šouka. To je hnutí celosvětové, které je založeno na dávno lidské tradici, kdy vlastně je oceňovaná iniciativa v sociální práci a v pomoci lidem. Chci říct, že ten problém, tak jak je vidět tady, je problém kulturní a v té Brazílii je úplně něco jiného než u nás. Mimochodem. To je druhá poznámka. A třetí, opravdu, nedovedu si představit, že bychom byli schopni bez učení se svobodě, teď mluvím zcela odpovědně, prosím, to je téma bodu, učit se svobodě. Pamatuje na to někdo? My se nerodíme svobodní, my se rodíme z dispozici ke svobodě. My se to musíme naučit. A nikdo nás to neučí, prostě protože nás učí, abychom byli nesvobodní v podstatě. Doporučuji, prosím, 38. číslo Vidoje, literární novin, kde by o tom vyšla taková nedůstá stavka. Ale to jsou zhodou okolností, to je jenom jako, že literární kupují jinak padnou, to je jiná poznámka. Ale ten problém toho učení se svobodě je problém, který je paralelní. To jsou věci, kde jsou spolu. Takže tohleto vidění a tato prezentace mi připadá trošku placatá. Prostě proto, že tam nejsou některé věci, které nerespektují existenci stereotypů, hodnotových tendencí a stereotypů, to je téma, který dělám celý život, a věci, které mají vysokou setrvačnost. Jinak, jestli to bude 10 lidí nebo 1000 lidí, no, Ježíš měl 12 učeníků, že? Takže já bych to převedla teda, jestli by naši diskutéři k tomu mohli něco říct? Právě základní příjem nám má oddělit tu práci od toho zaměstnání. To tam nebylo řečeno. A nešlo se to čas. To tam... No, je to tam. Aspoň trošku. Není to jasně řečeno. Tak já to teď řeknu jasně. Tím, že vás ten základní příjem, že vám umožní vykonávat to, čemu vy říkáte práci,
tak vás vlastně vám nahradí to zaměstnání. Zaměstnání teda podle vaší definice vykonáváte kvůli financím, kvůli penězům, kvůli příjmu. Zaměstnání je institucionální stát práce, tvořivost a aktivit. A to vlastně má zajistit ten základní příjem, ano? Vlastně vám umožní, abyste se mohli stáhnout z toho pracovního trhu, z toho zaměstnání a mohli jste vykonávat to, čemu vy říkáte práce. Mohli jste si najít aktivitu, která vás bude nějak naplňovat, ale nemusíte ji vykonávat jenom kvůli tomu, abyste z ní byli živi. Takže tenhle aspekt je tam při zdůvodňování zavádění základního příjmu je jeden z klíčových a podstatných. A ještě k tomu vlastně, jak jste říkal, že nejsme učení ke svobodě. My v té knize citujeme významného amerického politologa Adama Przeworskýho. Já tedy jenom ocituji tři věty z něj. V současné společnosti moderní máme nedostatečný kulturní repertoár a institucionální strukturu pro využívání volného času. Především orientace naší kultury na konzum činí potěšení z volného času dneska závislé na příjmu. Existuje málo možností, jak bychom mohli naplnit volný čas s nízkým příjmem. A poslední věta, ta vlastně souvisí s tím prvním bodem, Přivolský říká, smysme se s tím, že nikdy nedosáhneme už plné zaměstnání. Máme pracovat s tím, že už to nikdy nebude plná zaměstnanost, to znamená, nikdy to už nebude to plné zaměstnání, jak vy tomu říkáte. Ale právě proto máme lidi začít učit tomu, aby se byli schopni naplnit ten volný čas jinak než zaměstnání, jak v něm realizovat ty své schopnosti a možnosti. Mm-hmm. Takže já myslím, že tam zasněl. Hned, to bude? Reagovat na pána, ten rozdíl to práce, zaměstnání a to učení se ke svobodě, ten problém, oni to v tom tomu teda lehce říkají, ale ten problém je vysunutý jinak. Původně jsme byli samozásobitelé i před těma řádově 100 lety a teď se to změnilo na situaci, ve které se vzájemně jeden dělá práci pro druhýho. A to je ten obrovský posun. Třeba ten Werner, ten Getz-Werner, v té knížce, ten to tam rozpitvává asi na 20 stránkách a stojí za to si to přečíst. A ten rozdíl je v tom, že když vy pracujete pro druhýho, tak to je závislost. Tam právě to učení ke svobodě v tomhle tom systému je téměř nemožný, protože vy jste závislí na tom druhém. Když já budu pracovat, tak nechci, aby ten druhý se flákal. Takže je důležitý, aby byl nějaký systém, který toho druhýho donutí k práci. Proto je dneska to učení se ke svobodě téměř nemožné. Ty lidi neustále přemýšleli v tom stereotypu potřebu toho druhého donutit, aby makal. Na mě. No přesně, no, protože máme, nemáme to samozřejmě, jsme na světě závislost. Starý pán, v tom filmu zmenu se koněs. V tom filmu bylo několikrát zmíněno, že financování není problém základního příjmu. Zajímá mě, kdo se tím tady zabývá. Já jsem, mám na svých stránkách, mám taky o základním příjmu už asi 3 roky určitý text, který se tím zabývá a právě tu knížku pana Hrubce, dovolil jsem si vás tam napadnout taky, ale zajímá mě, jestli se tím prostě někdo zajímá, protože všichni to berete z celoobvyklých stránky anebo z nějaký, který jsou podle mě až nad stavbou. Jo? Ale jakmile vlastně chceme někomu rozdávat peníze, tak musíme vědět odkud. Jo? A to totiž souvisí s historií, jo? Se vznikem úroku, s tím, co vlastně úrok byl původně, jo? Že to bylo poděkování, to znamená, že to byla nehmotná část. A jak se to dneska opět do té nehmotnosti dostalo, to znamená, máme virtuální peníze, virtuální státní dluhy, jo? Úroky ze státních dluhů. Jo, to znamená, kdo se zabýval vážně z těch lidí, kteří teda se tam pohybují v tom filmu nebo tady u nás, jakým způsobem by se tohle to dalo profinancovat. Protože potom se toho může nějaká strana a ty další lidi chytit. Přece těch daní je spousta, že jo? A nemáte jenom daň z příjmu. Už mají svý sloupečky. Jasně, ale vy můžete zavést jiné daně. Van Paris, belgický ekonom, který si zavedu zavedu daně, tak lidem nic nedám, tak jim zavedu daně. Moment, to je prostě, to odebíráte ze stejné šlupky. Ne, to nemusíte odebírat ze stejné šlupky, to nemusíte. Když zavedu daň? Ano, zavedete daň, poslouchejte, můžu zavést daň příjmu. A co se mně může stát? V jedné variantě, ano, těch variant těch daní je spousta. V jedný příjem. Ty bohatí, to, co dostanou na základě příjmu, to bude nižší, než to, co odevzdají na progresivní daní. To je jedna verze.
další část lidí to, co odevzdá na zvýšených daních, dostane na základním příjmu. A ta spodní třetina, to, co dostane na základním příjmu, bude vyšší, než odevzdá na daních. Jo? Tímhle způsobem můžete zavést daňovou strukturu a financovat základní příjem. Van Palis prosazuje eurodividenda. Ty eurodividenda navrhuje ve výši 200 euro, ano? A navrhuje zvýšit spotřební daň, jo? Na zboží v Evropě. Takže těch způsobů financování je spousta, nemusíme platit jenom jednu verzi těch daní. Můžeme zavést více těch daní. A druhá věc je třeba si uvědomit, že dneska vyplácíme nějaké sociální transfery, ano? Ale ten základní příjem mě vlastně bude nahrazovat ty sociální transfery. Tím pádem my ušetříme na těch sociálních transferech, které dneska distribuujeme. Vezměte si Švýcary. Švýcaři navrhou 2,5 tisíce franků, no? 2,5 tisíce franků měsíčně. Oni chtějí zrušit všechny sociální transfery, včetně i starobních důchodů. Proč? Protože starobní důchod tam je ve výši maximálně 1300, ano, ten státní důchod. Tím pádem oni zruší všechny sociální transfery, zavedou základní příjem, který bude převyšovat ty sociální transfery, které dneska distribuují, a ten zrušený, ty sociální transfery, ty zrušený, jim zaplatí 70% z toho základního příjmu, který budou vydávat. No? Což je docela velká částka, ne? Zaplacená se tím, že zruší sociální transfery. Takže vidíte, že těch variant, které se dají hledat, je mnoho a mnoho. Jo? Takže a v Švýcaře, pokud vím, tak jako neskoumali, jak vznikly peníze a jak vzniká dluh. Jo? To je dobrá teoretická otázka, ale zbytečně si nezatěžujeme zase tu diskuzi. Jo? Já jsem se teď dostala do trošku brigádní situace, protože byste teďka všechny ty ekonomické otázky teda jako odložíme za ten měsíc, ale přesto zkusíme a uvidíme, jestli už bude mít třeba nějakou odpověď teďka, nebo jestli si potom počkám. Mně nejde teďka o to, jak se to bude financovat ten systém, ale jakým způsobem vlastně tohleto zavedení toho nepodmíněného základního příjmu, jaký bude mít vliv na trh, jak bude jakoby trh a vlastně vůbec ceny na trhu reagovat, jak budou jakoby reagovat vlastně soukromé společnosti, korporace a tak dále. Jestli náhodou se jakoby cena těch základních potravin vlastně to, co by se za současné okolnosti z toho příjmu, když se bude nastavovat jeho hladina, tak by se dalo ufinancovat za současných okolností, ale jestli ten trh je jakoby jestli může být natolik pružný, že najednou jakoby vyrovná teda tu hladinu tak, že vlastně za ten základní příjem se stejně jako teď nebude moc vlastně normálnější. Takže jestli se někdo zabýval tím, jako jak se vlastně ta hladina jakoby vyrovnává, jak trh na to reaguje. Takže trocha ekonomické prognózy. Minulý týden byla tisková konference a potom byl seminář a tam ta otázka zazněla, nezvýší se inflace a tím pádem ceny toho zboží, které nám vynulou přínosy základního příjmu, a přihlásil se tam nějaký ekonom z hlediště a řekl, nikoli, protože my tam nezavádíme nové peníze do toho systému, no? Tady není banka, která vytiskne peníze a nachyluje tam, my pouze přerozdělujeme ty peníze, no? Tady jsou nějaké peníze a my je přerozdělujeme, takže se tam do toho systému nevnáší nové, které by zvedaly tu cenu nebo inflaci. A pak vlastně ta otázka byla druhá, jak na to bude reagovat pracovní trh. Ekonomové se domnívají, že vlastně ty pozitiva by byly dvojí. Za A by měly pozitiva pro zaměstnavatele i pro ty zaměstnance. Měřit tím zaměstnancům možná. Ty zaměstnanci by měli silnější vyjednávací pozici. No? Měli by silnější vyjednávací pozici v tom, že byste mohli říct, ne, tahle práce už je tak špinavá a tak špatně placená a já to dělat nebudu. A výhodu by to mělo celospolečenskou v tom, že budou nuceni zavádět technologizaci do tohoto typu špinavé práce. No? To už tam bylo vidět u těch popelářů. No? Špinavá práce je většinou špatně placená, lidé to třeba odmítnou dělat s základním příjmem, ale zaměstnavatelé budou nuceni tuhle práci technologizovat. Ale jakou by to mělo výhodu pro zaměstnavatele? No, to, po čem se dneska volá, ku podivu potom volají liberálové nebo libertariáni, a to, aby v práci byla flexibilní. Ale pak se přece práce stane flexibilní. Protože vy budete moci vzít práci, kterou dneska vykonávat nemůžete. Proč? Protože je tak málo placená, že by vás nemůžete. Ale když vám pak nabídne zaměstnavatel nějakou práci za ním spoustu, ale vás bude bavit, tak vy budete ochotný tu práci vzít. Takže jak říkají Angličani, ten základní příjem by byl ve stavu práci jak liberating, tak ale i activating. Ano, liberating a inactivating. Osvobozoval by tu práci, ale zároveň by tu práci vytvářel i pružnější. Ano? Nebudete moci vzít práci, kterou byste dneska nevzali, protože i když by vás bavila, protože je tak špatně placená, že by se vám nezaplatila.
Takže tady pán, prosím. Jenom napadlo, mně by se to strašně líbilo, já jsem jenom štinkl. Mně se to strašně líbilo, že bych měl jakoby zajištěný, že bych se nemusel jakoby starat o svoje existenční záležitosti. A mohlo bych dělat opravdu to, co mě zajímá a baví. Znamená, že bych pravděpodobně, pokud bych měl finančně pokrytý svoje potřeby, pracoval dobrovolně, to znamená zadarmo. Čili mě napadá, jestli to jako nepovede ke zhroucení finančního trhu, který v současné době ta hodnota peněz je odvozená od té krytá kapitála, že? Ta krytá prostě nějakýma soukromýma podnikama. Takže Tomáš? Jo. Já nejsem proti, jo, ale... Ono právě těch lidí, kteří by ve společnosti vlastně chtěli žít jenom z toho základního příjmu, by asi nebylo tolik, protože ten základní příjem opravdu stačí na pokrytí těch hodnot. A jak vlastně říkali v tom dokumentu, nebo jak to říkal kolega, většina lidí se realizuje skrze tu práci, to znamená, v podstatě ti lidé, kteří by chtěli žít jenom základního příjmu a věnovat se třeba nějaký kreativní činnosti, nebo nevím, co jste měli konkrétně na mysli, ale třeba umělci, jo. Například. Tak ty by to mohli udělat, ale samozřejmě ty tvoří jenom malou část té společnosti, takže k žádnému zhroucení trhu by pravděpodobně nedošlo. Naopak by vlastně došlo k rozšíření těch prací, které jsou v životě potřebné a rozvíjí tu společnost více do šířky, ne do té produktivity. Takže ještě Honza Majíček chtěl něco? Jenom bych možná doplnil, víte, ta výše základního příjmu vám nebude stačit na nějaký luxusní život. Ve Švýcarsku ono to zní hezky, 2,5 tisíce franků. Ale co mi říkal jeden Švýcar, tak ono to vlastně přepočtu na naši kupní sílu tvoří 10 tisíc korun, jako kdyby jsme u nás dostávali. Jo? Což jako je příjemné, ano, ale nemůžete to přepočítávat rovně. Takže Honza chtěl? Koordinátor tohoto projektu, zajišťování těch seminářů. A myslím si, že pán v tom bude svetlou vlastně hodně se dotknul důležité věci. Diskuze teď o tom základním příjmu a otevírá diskuzi o tom, kde ta společnost vůbec má být organizovaná a co vlastně znamená práce. Ona prostě rozrušuje tu starou naši představu, tu zažitou představu toho zaměstnání a práce. To o tom taky dneska zmíním. A je to přesně o tom, jako, protože pokud byl zaveden základní příjem, tak to znamená, že my se musíme úplně jinak začít dívat na to, jak hospodářsky, ekonomicky ta společnost funguje. Takže jsou určité druhy prací, které prostě nejsou oceňované a musí být oceňované. Jsou to důležité práce a ne proto, že by jsme na nich jako zarobili velké HDP, ale protože přispívají ke rozvoji té společnosti jako celku. Takže v tom si myslím, že ta debata o tom základním příjmu je důležitá. Jo, samozřejmě pak se budeme bavit o, a jak bylo správně řečeno za měsíc, o těch jako praktických věcech, kde na to vzít, pokud by se to mělo realizovat. Ale co je ještě mnohem důležitější, je jako začít o struktuře společnosti uvažovat jinak než dosud. To znamená říct si, jako práce a zaměstnání jsou dvě různé kategorie a je potřeba posílit tu práci na úkor toho zaměstnání. To znamená posílit ten vztah, kdy my děláme, protože nás to baví, nějak rozvíjí jako lidi a tím pádem celou společnost, místo toho, že děláme něco, čím se máme jenom živit.